to radši dám. Hezky to klouží. Promiň, musím se ještě jedno kolo. Je to fakt dobrý. Ty máš ten zvuk. No a musíš počkat na ten bod, kdy se ti to chytne. No. No my mezi tím to bych chtěl ještě přeřadit ze 2 na 3. No, ty vole, ale... Pečka, to bych musel mít na naší 3 ruce. Bo. Ale tady to jde úplně. Jo, tady to úplně nádherný. Tady to bych na chvíli šla podržet celá, tyhle. Jo.